počkej, ještě ne. A divačky, vítám vás u prvního let's play, tady s mým kámošem. Ahoj. Nazdar. No, a rozhodli jsme se, že budeme natáčet v Team Fortress 2 Man vs Machine. No, tak to můžeš pustit. Ano, to už je. Dáme mírně pokračovat. Nebo normální. To je jedno, Že prostě něco dej. Ne, dáme mírně pokračovat. Tak jo, třeba. Jinak chci říct, že Man vs Machine moc nesnáším, ale řekli jsme si, že to bude nejrozumější než online normální. Jak vypadáváš? To je normálně u tebe, že ti vypadává mikrák? Ne, to dělám na schvál. Aha. Tak jo, tak si... Vypadí. Co? Vadí to nějak. Co? Hovno. Dobré. Nebuď zprostej. Takže ty mě tady budeš teďka poučovat, jo? Jo. Hej, to se načítá nějak dlouho. Jo. Já mám divný jméno. Napadlo by mě, že bych se tady mohl rovnou stříhnout. Já mám doba. No, aby takhle se nemusel čekat dlouho. Jo, to asi jo. Ale nerozumíš. Až tak ani říkat nemusíš, protože tady už to je dávno stříhlý. Tak, dobře. Tak. Teď už to není stříhlý. Tak jo. Všechno. Tvůj brácha nějak furt mluví v pozadí. Ale furt. Šerní to. On hraje ze starou republiku Star Wars. Star Wars hraje. Jo. Ne, Mhm. je fakt hrozný. Já nejsem žádný ekologický člověk. No, ještě se tam zasměj. To je hrozná prdel, ty vole. Držím to. To dělám na schvál kvůli němu, víš to. Jo, to vím. Já jsem dokonce slyšel drž hubu, jenom to hubu. No. No. Zajímavé. Tak to tě Mám tu fascinuje, možnost taky Jo. dílu. že už nevím, že. No, já to vím, že jsme ve hře. Já se připravuju. Koho mám mít? Ne, to vůbec nevím. Já jdu za inženýra. Vůbec nevím. To bych, hej, jo, toho budu taky. A mě se šernula jenom jedno. Jo, náš tým je docela dobrý. A to víš, I když není ale... a to je hrozně jedno. No, Ty si dal mírně pokročilý, že jo? Mhm. A to jsme prohráli. Hej, kde jsi? Mě momentálně na spawnu a do té stavě teleport. Zatím tě nevidím, já tam asi střílem pod taky. No, tak to Demente. Fů, to je ze mě vypadá moc nechlubo. Hej, víš co uděláme? Počkej, jo, to už říkám. No, jsem tady. Jdu postavit. Hej, nebo mám jí postavit semka? Nevím, ale už jsem Tam. připravený. Tak já se to tady rychle postavím. No, to bys měl rychle. Už to nestíháš moc. Na Ale to stihneš. to se čeká už jenom na mě. A na nějakého toho snipera. Nechápu, jak v Man vs Machine hrajou snipery. Vůbec nechápu. Jo, já jsem taky dřív hrál za snipera, ono je docela dobrý, protože když to máš nabitý pak na maximum, tak dáváš headshoty docela dost dobrý tím obrům. Hej, počkej, on je hned ten tank. No, taky se divím. To je jedno, a ten už je po něm. Počkej, Počkej, no. zkusím nějak rozeběhnout, třeba to trefím. Tak já jdu do něj já spíš jdu do něj střílet, no. Skočíme na něj a jdeme do něj střílet. No, máš
hele, Sentrina už nezvládá náboje. No tak to jdu nabít nábojem. Už jdou. protože... My tady budeme kryt, jo. Nevím, ale jdou Pyrové a skauti. Ty nám nic neudělali, snad. Hm. Hej, moje Sentrinka tě to trošku vyžírá. No, a jo, tyjo. Přestaň. Nechci ti něco říkat, ale Náš to bylo. pak ti to nějak vyžírá. A bude za to. Teďka zase, ne, teďka ne. Jau. Já jdu sbírat penízky. Ok. Mám nejlepší skore, Ty jsem dobrý. háje. Jsem dobrý, co? Ne, Sentry Buster. Pojď pryč, pojď pryč, Sentry Buster. Cože? Sentry Buster. Neboj, zachránil jsem tě tím. To chodí za tebou nebo? Proč? Počkej. Mark, Prčic. Kde jsou peníze, tady jsou peníze. Pojď na ferovku. Tak ne, prdím na tebe. Mě zabil. Sentry Buster. Já jsem dostal Já teďka teďka nevím, buggers. jestli jsem dost dobře slyšet, protože... Jož, ne! On se s tím dostal k nám? Ne? Cože, jak to? Hej, jak to, že Ten ten tank? Jo, Tu si děláš srandu. to jsme se měli... Hej, tak já půjdu. Já jdu z Amerika. Aspoň bude trochu... Hej, tak já půjdu heavyho. Já půjdu heavyho, jo. Jo, aspoň bude trochu větší sranda. Kde seš? Ať si už rovnou na Uber charge. Tak počkej, koupím si Kam jenom. No. Aha, to jsem nebyl. Nebo rychlou střelby. Ne, no, dobrý. Tak, kde jsi? Pojď, hej Počkej, Patriku, já tady pojď. vylečím ty dva dementy. Počkej, pojď. Počkej. Pojďte někdo. Tak už ne. To je libový. Tak počkej ještě. Počkej, tak pojďte znovu. Jsem s tebou teďka? Jo. O, libový. Tak já jsem připraven, no. Tak já taky, jdem. Ok, jdeme. Nechtěl bys na mě počkat? Ne, Dobře. that's you. Hej, dej nějaký tam, jo, třeba tenhle. To je můj nejlepší. Pojď teďka, já. Jo, Kongu. Tak já se vám zasněju rovnou. Jinak důvod, proč mám puštění zvuky ve hře je ten, že mám to pak je hrozně slyšet ve videu a pak nejsem slyšet já. Vůbec jsem už to mám otestovaný. Jdeme na to. Ne, já jsem... Hej, Zelec. Hej, pojď sem teďka jenom na ten tank. Střílej taky, jo. A já střílím, už jsem úplně celý nadržený, až to rozstřílím celý. Střílej mu do motoru. Ale motor má chráněný. No právě, jak není chráněný. Prdele. Počkej. Měl jít někdo toho inženýra, ten tam hodně chybí. Sakra, nemám náboje. Rychle. Náboje jsou na... Náboj. No ne. Já jdu do toho zbraní a blízko. Tak. My jsme nejdřív zničit ten tank a pak si vystačíme s těma prckama. Okay. Říkala, že už to docela dostáváme, víš. Kde seš? Pryč. Da. Ty krásnou Co to je tam? prčic. Voda, kryju. Tak ne, hoši ne. To tě k prdu. Hej, tak to je docela těžký tohle.
To je, dělejte. Já se na to... Pojď, já už jsem se. Ty kráso, to jsou svině, ale. Čkej. Jo. No tak to ne. Tak to jo. Tak to máme podrží Jsme prohrání. Hej, tak musíme vem inženýra. Já vezmu Heavyho. A půjde to. Vem inženýra. Já vezmu Pyra. Aspoň budu trochu pálit. OK. Tak snad to s ním půjde, no. Vem si větší kapacitu nábojů, ne? Kup si. Jo. A pak... Nemám nějaký jiný předměty na Pyra. Ještě. Jo, A pak to ne, to nebude potřebujeme. lepší teda. Tohle už je teda... Wow. Víš, jakou hetku jsem si ještě koupil? Jakou? Já trochu jsem si koupil halloweenskou hetku. Takovou žlutou, hezkou. Ten blíč. A já jsem si nevšiml, že je to halloweenský, takže jsem debil. Vlastně. No, spát teďka nebudu. To je, ne. Do prčic. Já nebo by si, no. Taky rastou bída hodně rychle teda. Ready. No to jsem ready. A někdo třeba ne. Že bych někoho zabil countkillem. Hej jo, to zkusím taky. No. Počkej, vem si Pojďte. boxerky. Máš nějaký boxerky? Jo, tyhle. Aha. Mačky dvakrát G. Ne, to Jo. je hovno. Ty nemáš žádnej counkill. Musíš mít třeba normální ruce. To pak udělat takový toto, víš co. Takovou tu přestřelku a pak to zabije. Pojďte rychle. Já zkusím do toho dát countkillem, co mu to udělá. 30, co mu to nemusím brát. Vaše, počkej, counkill. No, tak tomu to teda udělalo. Tak mu trochu popálíme. Tohle už musíme dát, to už bylo blbý. No tolik už měl, když jsme jo, byli v té zatlačce. No jo, my jsme měli. No co dáme, no. Nikdy neříkej ho. Já ten čurák jde víc. Můj prožral. Tak s tím půjdeme na chvilku. Au. Oni už chodí. Počkej. Svině bajrovská. Aha. Jo, tak ty jsou hodně těžký. To jsem nečekal, že to bude tak až těžký. Sakra. To je nemožné, aby jsme to nedávali. Jsou takový na mysl. No jak vidíš, že to je. No, proto roboty nesnáším, no. Že ty stral na nejtěžší, co tam je. Ne. Já to tady bráním. Jo, dobře. Pomůžeš mi? Jo, já tady budu trochu pálit ty Ne, tak to jsem nemohl. Aha. Jo, počkej, toho bychom mohli. To bych mohl. To je ale těžký, ty kráso. Tam ještě chci házet tu bombu. Počkej. To je nemožný, aby jsme to nedali. Já půjdu raketáka, ne. Ty běž bombra, nebo... Já půjdu raketáka, ty toho demomena, já, pojďte. OK. Tak do čeho si dáme lepší kapacitu nábojů? Počkej, Počkej, zásobníku, rychlost přebíjení, rychlost střelby. Sakra, nemám na poškození vůbec. Už nic nemůžu nakupat, nebo to? To náboj. Ne. Pěšku. Ako to nejde. Nič.
Jsem ready. Ještě tady mi rychle. Já mu tady naházím co nejvíc bomb pod to. Tak. Víc už nejde. Už to ještě hodím ještě jednou trochu bouchne. Tak. Jsem mi tam naházel bomby, jo. Mám to použít na toho tanka. Tanka. Mám to použít Na na toho tanka. Alebo teda ty lidi, co teďka půjdou. No na ty roboty teda, ne lidi. Nejdřív na tanka a pak to tam hodíš znova. Jo? Mhm. Je, ty máš ten Co to je? Taunt? Smání? A nebo tohle. Nejde. Pojď, pojď. Hlavně na Pojď. sobě to tady slepá cesta. Dobře. Do prčic. Ty ano, to děláš. Doufám, že není. Wow. Boom. No tak tomu se to neudělalo. Kurva, dole, tu pláně pletanče. A teď to jdem hodit na ty Pojď roboty. tam znova. No. Trochu mám s tím Velký dědlo. pomoct. Pojďte, roboti. Trochu víc. Haha. Aha, vy jste ještě tady. Já si myslím, že tahle ta vedlejší cesta vede k tomu. Máme zase prohraný ty vole. Co to je? Tak neškodněte to už sakra, počkej. Nabij to honem. Je scout zatracená. Jo. Jo. Dobrý, já jsem dobrý. 70,5. Proved. Ne. Jo. Dobře, ne. Dobrý. Ty vole. Nebo Mám, sakra mám. To je nemožné tohle. tak se navíc je Tak půjdem teďka. Já půjdu toho inženýra. několik let naučil Musíme teda. aerovat docela. Ok, zkus to no. Můžeme dát. A poté se přidá. Mám nápad. Jak dát velký damage. Že to jsem tady nebudu mít tady. A pak se přemístím semka do toho vakínka. A tady budu mít už připravenou tu. Tady budu mít připravený dispenser. Neviditelnost, tam je, počkej, ještě rychle to můžu změnit, nebo ne? To už asi nejde změnit. Nejde, škoda. Co nejde změnit? Ale já jsem si chtěl vzít delirium hodinky, ne takový ty zneviditelňovací, to mi prostě hodí. A kde jsi? Slyšel jsem teďka tam. Jo, tam asi. Pojď sem dolů. Pojď sem dolů. Hej, pojď sem dolů. A já jdu. Kašlu tebe, jdu si dát lehátko. Víš, že ty vlastně máš díky mně. Co? Že ty vlastně máš díky mně. To je jedno, ty máš díky mě to lehátko. Jedno. Ale to celé oblečení mám díky mě, to jsem si udělal sám. Nakoupil, vyměňoval. Ježíš, to je ksiv tohleto. Ne, nevstávej.
Tak chci udělat tohle. No, prosím tě. Aby se neřeklo. No tak, dobře, spajme teďka úplně k hovnu. Na tohohle velkou nějaká. Vidíš, jak jsem teda chytře? Jdeme přemístit. No, já si teďka budu trochu radit s těma pajrama a tak, jo. Ale ty myslím, že budou chytřejší, ty se jen tak nedají. Wow, nebo ne, teď mi tady přišlo na pomoc na voda. Lidi ani nevím, kde jste kurně vzali. Backstep. Backstep, backstep. No, ty pajrové jsou docela... Backstep, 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 kurňa. Proto jsem si chtěl říct Dead Danger. Tu jsem triu bys měl přemístit. Pozdě. A pěkně jsem si tam dával, to. No. Sem. Pojďte aspoň to. Musíme to dát. To dáme. Pojďte, tak pojďte na ten tank, ne? Pojďte na ten tank, co? To fakt jdeme. Ty kráso. Jdi někoho, který dává víc damage. Ale já jsem se tam backstepoval, ale... Jdi, který dává víc damage. To udělám takhle, počkej. Co je? No, to lepší. Tak co, jsi připravený? Co? Aha, ty tady jak si nejseš ještě. Krásný, dobrý. Ten asi nebude mě chytit. Tak, pojď. Jo, jak jsem má dobrý vybavení tohleto. Jseš tady, prosím tě, potřebujem tě, už to začínám a nemáš ani sentrinu. Ach, tě tam aspoň dostrkáme. Oh. Tak, pojďte. Aha.
Se to už poklopeme, bude to super. No, v roce 92. Je tam ne? Bylo to lepší, no. Nežora. Hele, Ale toto už je nemožný, sakra. jo, se. To ještě jedno to prohrajem teďka. Že to bude takhle. A já to normálně už teďka típnu. Co dajc. No tak to máme prohraný, dobře.